Dobré ráno, já vás zdravím u dnešního videa. Jak můžete vidět na mém ksichtě, tak já mám akorát po cvičení, takže je to za mnou. Doufám, že vy, kteří cvičíte se mnou, co jste mi psali, tak už to máte taky za sebou a nevyprdli jste se na to. A nebo to nenechali na večer, protože to je to nejhorší, jak už jsem milionkrát říkala. Já vám ukážu Adámka, já jsem cvičila a on se natáhl a usnul, jo. Tak on mě nechává cvičit, tak on je hodný. Podívejte na něho. Takové já mám hodné dítě, jo? Že on prostě fakt, já už jsem to říkala vlastně na Instagramu, na stories, ale řeknu to i tady, tak vy, co jste to viděli na Instagramu, tak se omlouvám, že to uslyšíte po druhé, ale jako Adámek strašně rád spí a jakože fakt, je jedno, jestli když jsme chodili v zimě spát, nebo chodil spát kolem té sedmé v zimě, maximálně o půl osmé, tak on by mi vstával třeba klidně o půl jedenácté, jo. Já bych ho kolem té desáté začala budit, ale on to miluje, to spaní. A prostě on by spal do půl jedenácté. To samé je teď, když chodí spát později, protože tady není šance, aby usnul. Jak teď máme Virsku krásně, není zatažená obloha, tak opravdu jako tady je tak strašně moc světlo v 10 hodin, že on chodí teda lehat si kolem deváté, někdy půl desáté, protože mě neusne. My tady máme tady ty závěsy, které jsou opravdu jako ty zastíňovací, jo, to vidíte, prostě světlo by nebo prosvítá jenom přes tady to šněrování, ne, ale chci říct stitching, což je anglicky, no prostě tady to, vidíte to, jak to prochází, nebudu hledat slovo. Je to takový ten opravdu, který zabraňuje světlu a i přesto je tady hrozně světlo, protože jako nedá se, no, takže on by mi stejně neusnul, zkoušeli jsme to, není šance a místo toho, aby prostě ho jsem tady násilím držela v posteli nebo s ním ležela na naší posteli a on se mi tady pořád převaloval a lozil, tak to s ním radši budu jako venku anebo v kuchyni a bude si tam hrát a potom jdeme spát později. Tak on i přesto, že jde spát jako tak pozdě, tak vstává zase jako kolem té půl jedenácté. Nemá problém si teďka poslední dobou takto zdřímnout i odpoledne. Takže on jako, nevím, jestli to je třeba i tím horkem, jo, jaké tady je přes den, že takto usne na sedačce. Ale opravdu náš Adámek miluje spánek, to má po tatínkovi svém, protože Paul by taky mohl spát dnes denně pořád. A i včera já jsem dělala jsem něco v kuchyni a přišla jsem se tady podívat a Adámek si vlezl tady, lehl si do postele, vzal si knížku a prohlížel si knížku, jo. Jeho španělský slovník, nebo jeho polu španělský slovník, takovou malou knížku, tady to je. A to je slovník, tam nic není, tam nejsou obrázky. Ale on miluje dívat se tady na ten přední obrázek a tady na ty zadní, jako on si to vezme a dívá se tady na ty zadní obrázky. Takže to je náš Adámek, jako milovník spaní. No, takže já se jdu vyzlézt, jdu se osprchovat. Tak a Ďulka se nám právě probudil a v ruce má svůj spray. Prázdný, že? To je tvůj oblíbený spray. Ten jako neustále všude sebou tahá. No ale už se probudil, tak už vezmeme cumlička. O no, ještě mu ho nechám chvilku, je unavený. Ještě si takový rozespalý, že? Ano, spray máš. No a já jsem vás chtěla poprosit, nebo poprosit, mám takový dotaz. Jako docela často mě chodí témata od vás, co byste chtěli třeba, abych rozebrala v tom vlogu, jo, a tak. A vím, že se mi tam párkrát objevilo, že chcete, abych natočila, co vařím Adámkovi. Tak to vám můžu říct, že když vařím Adámkovi, tak když si na to vzpomenu, děkuji, tak opravdu vezmu ten foťák a natočím, co zrovna vařím, jo. Nevím, kolik těch, já nevím, snídaní, obědu, večeří, natočím, ale chtěla bych to potom dát jakoby do jednoho videa. Nebudu to asi vkládat do vlogu, protože chci to dát všechno pohromadě. Takže si myslím, že toho se dočkáte, jo? Takové jako co jí Adámek, pár takových jako ani ne receptů, jenom prostě ukázek toho, co mu vařím.
No a právě by mě zajímalo, jestli máte nějaké jiné tipy na to, co by vás zajímalo, co bych tak třeba mohla v rámci toho vlogu říct, nebo ukázat, nebo prostě víte, co myslím, jo? Aby jsme se tak nějak, aby jsme komunikovali navzájem, tak si myslím, že by to bylo zajímavé, jo? Že abych vždycky v každém tom jakoby vlogu mohla říct, tak zajímalo vás toto a tamto a něco o tom říct, anebo ukázat, nebo já nevím, co třeba já nevím, nakupuju, jo, prostě říkám jakoby příklad. Takže pokud něco takového je, co by vás zajímalo, tak budu moc ráda, když to napíšete pod dnešní video do komentářů, já si ty komentáře čtu, odpovídám, snažím se odpovídat opravdu na každý komentář, takže za to budu moc ráda, že budeme rádi, Adámku. Že? Tak už si vzhůru, dej ho sem už. Pup. Tak. A už nebude. Maminka ti jde nachystat papu. Spolu už je doma, já nám chystám oběd. Najíme se a asi někam pojedem. Kdo si myslíte, že mi tady hraje? Ano, musela jsem si ho zapnout při uklízení, protože vysávám. A prostě Michael je nejlepší. Toto tam taky nespíval. No a včera jsme si psali s Fidem večer, já jsem se dívala na interview jeho, které měl. On je fakt tak jakoby obyčejný člověk, prostě on chce být jakoby rozpoznaný tím, že je pro něho nejdůležitější rodina a fakt se tak i chová, jo. No a Fido mi psal, my jsme obě tak jeble na hlavu, já se tady taky dívám na jeho stránku a tak, obě poblázněné po koncertu. Tady to dnes máme na oběd, tím, že Paul přijel dřív domů, tak prostě bude mít tady tu svoji večeři na oběd. Zbylo nám to ještě ze včerejška, dělala jsem curry s vepřovýma nudličkama a červenou paprikou, takže tady to mám, to vypnu, že mu tam nachystáme vidličku, nož. No a Paul může jít obědvat, já se taky najím. Adámek se nají a pojedem někam. Adámek už je nachystaný, teď se půjdu oblec ještě já. Má na sobě tady to dneska, že? Jak pojedeme teď do města? Tak takové zvířátka. Chameleony, slonečky a nevím, co tam ještě je. Je? No, díváš se. Jenová se bingo. Jmenoval se Bingo. Já už jsem nachystaná, pánové mě už čekají venku samozřejmě, protože samozřejmě matka odchází jako poslední, že ano. Dneska si beru na sebe tílko a zase ty šedé džeginy. A zamknem, no a pojedem. Jako nemáme nic v plánu, jo. Jenom prostě nechceme mít doma zavření, když je venku hezky. Tak vezmeme auto a pojedeme do vedlejšího města. A třeba se tam něco vyvrbí. Tak. Tak. Pánové už čekají v autě. Dneska je tak příjemně, nemírně zataženo, jako takto. Je teplo, ale není takový úplně jako pařák. Takže dneska je velmi příjemně. Tak, ta, vapa. Ahoj, Jadilko. Tam, kde u mama sedne. Jup. Sedím. A jup, jedem. Jsme přijeli do druhého teda města, už jsme tady. A jdeme se teď podívat tady do takového centra nákupního. Protože já chci konečně využít ten náš voucher, který jsme dostali minulé Vánoce od Polového bratra. Happy Christmas, jo, je tam 100 euro, pořád jsme to nepoužili, takovými jsme, jako my fakt nic nekupujeme. To je děs. Já bych to chtěla využít na to, že bych chtěla koupit Adámkovi nebo jako nějaký kontejner na jeho oblečení, protože ta dřevěná, jakoby, jak se tomu říká? Ne bedna, ale... Dřevěná truhla, která je v ložnici, mě skutečně irituje, protože je tam všechno zmixované a nepřehledné a tak, tak bych chtěla nějakou jako plastovou. Tatínek už tě vezme. Tata, take him.
Tak bych chtěla jako nějaký plastový takovou skříňku, jak se dělají takové ty s těma šuplíkama, abych to tam mohla rozdělit a prostě někde se to bude muset vlézt, protože já už odmítám otvírat tu truhlu dřevěnou. Je to nepřehledné a dámek prostě, nebo pro mě, má to skrčené a leze mě to na nervy, takže se jdeme podívat, snad něco najdu. Jsme tady a já jsem tady teda našla to, co hledám asi. Jsou to tady ty boxy, které jsou na sobě tak naskládané a tady ty jsou teda tři a jsou extra široké, ale myslím si, že mě by úplně stačily, protože já chci dát do jednoho Adamkovi pyžama, pak kalhoty, kraťasy a trička, bodička, ale abych to měla tak rozdělané, že by mě to víc vyhovovalo než tady ty, kterých je tam jako o jeden víc, ale jsou menší a nejsou tak široké. Taky tady mají ještě tamty a ty jsou za 15,50 euro. Aha, to jsou vlastně stejné. Ne, nejsou. Tam jsou tři a tady jsou čtyři. No a tady jsou tři, stojí to 35 euro, což teda je děsná cena. Ale jako já fakt potřebuju něco na to zorganizování toho jeho oblečení, protože už odmítám, jak jsem řekla, už odmítám se hrabat v tom dřevěném, v té dřevěném boxu, v té dřevěné truhle. Není to vůbec přehledné. A dámek tady chodí. Joko. Yeah. I think I would get something like that. Just... Okay. Tak, jsme nakonec ten box nevzali, protože nebrali tam ten voucher. I když říkali, že... I když to tam bylo napsané, tak řekli, že ne, protože to prý bývávalo a teďka... převzala tu společnost nějaká jiná jakoby společnost a ta to neakceptuje, takže bohužel. Tak teďka jsme tady v tom místě, tady to je taková, tady prodávají všechno. Vidíte to jako všechno, jo. Tyčky tady prodávají za 8 euro takovéto obrovské. Jakože... Vím, že tady prodávají i Yankee svíčky, další svíčky, tak tady ty už jsou dražší, ty už stojí 10 euro. A pro ty blázny, kteří mají svíčky tak jako já, by tady neměli chodit, vidíte to tady, Yankee svíce. Tady mají Yankee svíce, všude, toto jsou všude Yankee a i tady vosky. A teda ty ceny, 9 euro za tady ty vosky, svíčka teda 22 v podstatě. Ta středně velká, za 2 eura tady ty vosky a tady ty velké svíce, tady stojí teda 28 euro. Tady to je v Irsku dobré, že prostě, já nevím, jak je to možné, ale tady je strašně takový jako obrovský výběr a jsou tady daleko nižší ceny v tady těch věcech. Jo. Tak a ty... Teď pokračujeme, Polsi si mě jela srandu, jo, tady to je obchod, kde jsou fakt úplně jakoby, tady jsou taky značkové věci za prostě úplně minimální ceny. A Polsi dělá srandu, že se to nemenuje pan cena, ale pan český, protože on si dělá srandu, že Češi jsou takový jako četřílci a milují výprodeje a tak. Takže Pol to jako nazval Mr. Czech. Tak se jdem podívat, jestli tady nebude něco. Za euro maska. A that daddy picked the right one. Paul si vybral přesně takovou, která k němu sedí. Co to je? Co to je? Quick. You're getting it. It's not 1 euro. Okay. Ano. Smart is worth 1 euro, guy. Yeah? Ano, tak Falsi to vzal prase. Stop. Falsi koupil prasečí masku, pravdu. Tady máme zase samé takové, jako vidíte to. Toto já bych milovala, když jako když jsem byla děcko, tak jsem milovala papírnictví a tušky a pastelky a pera. I teď to mám ráda, jo, ale byla doba, když jsem vždycky, když jsem měla čas, šla do papíráku. No ještě, že tam nebyly takovéto
možnosti jako jsou tady, protože já bych taková mega. To je plastové, ne? Jo, jsem se lekla, že to je skleněna. Tak, co to tady je, co jsem to tu našla? Oh yeah, they are too small. This is cool. Wood puzzle. Europe map. Evropská mapa. That's cool. Vyjíždíme tady z toho nákupního centra, nebo co to je. Teda v tom Mr. Check, který byl přejmenován Paulem, Mr. Price přejmenován na Mr. Check. Tak Adámek dostal sekačku, která je teda tam vzadu. A je na tom i tričko, které jsem já koupila Paulovi, protože Paul prostě nemá slušné trička. Naposledy si koupil hezké tričko snad před rokem, to nekecám. A už je to ostuda s ním někam jít. Tak už jsem mu říkala, kam už si musíš koupit jakého hezké trika nějaké. Tak si vybral jedno tady. A teďka se jedeme podívat do Tykemaxu. Další takový jako obchod, kde se prodává oblečení a všechno možné. Taky jakoby značkový obchod. Tady toho fakt v Irsku je tak strašně moc jakoby těch obchodů, které jsou jakoby outlety a prodávají ty značkové věci, nebo jakoby značkové, ne že značkové, ale jakoby kvalitní věci za dobré ceny. Že nevím, jestli je to tak v Česku, ale jako moc si nemyslím. No, takže teďka akorát zatočíme tady a tam už v dálce je to místo, kam jedeme, to už tam budeme tak za 5 minut a důlko. Vem si tady prasátko. My si skočili do Mekáče, ale ne na jídlo, ale já na kafe a Paul tam má nějaký smoothie, mango ananas. A já teda mám latte s toffee. Je to moc dobré. A Dámek je trošku ospinkaný a tady mám kukuřičný chleba z Teska, který je úplně vynikající. No a tady vzadu jsou ty dobroty, o kterých pak budu mluvit doma. Tentokrát jsem se už i já změnila v prase, i když, co si budem říkat, čas od času si nemusím dávat ani masku, že? No ale je v té masce dobrý hits. Feel really warm in that mask. I felt really warm in that mask. It's really warm on my face. Využili jsme konečně tu kartu, tady tu vánoční, co jsem říkala. Tak neutratili jsme celých 100 euro, ale utratili jsme v Tykemaxu, hned vám řeknu, 60 euro 95 centů. Takže tak, jsem ráda, že Paul má trička, protože je potřeboval. Vůbec mě to není líto, jakože jsme utratili 30 euro nebo kolik, 40 euro v podstatě za ty trička. A jinak jsem koupila sobě tu věc do kuchyně, kterou uvidíte až doma. Tak my už jsme doma a Dámek je po koupeli. Paul mu tam teď dává mlíčko, on bude za chvilku spinkat. Každopádně my jsme se rozhodli, úplně jako tak neplánovaně, že mi Paul dneska nabarví hlavu, jo. Takže mi říkal, ať si to jdu nachystat. A mám teda tady tu barvu, už jsem to jednou kdysi ukazovala, ale prostě já tu barvu už mám zase měsíc aspoň a pořád jsem neměla čas, jako jo. No a tady mám, jo, Garnier, nějaká olia, protože tam má být 60% přírodních rostlinných olejů. No, především to má zakrýt 100% šedých vlasů. Tak já jsem moc na to zvědavá, Paul mě bude barvit hlavu, to se asi zasměme všichni. Doufám, že neskončím, jakoby, že ví, že kde mám vlasy a že neskončím s hnědým ksichtem. Je to teda jakoby tmavě hnědá, já jsem chtěla nebo chci takovou co nejblíž mojí barvě. No ale říkala jsem vám, že vám ukážu, co jsem koupila Adámkovi, nebo co jsem kdysi před týdnem koupila Adámkovi a dala jsem to na Instagram, no a hodně maminek mi psalo právě, jestli se to dá koupit v Česku a potom mi některá, já jsem nevěděla a jedna z maminek mi napsala, že ano, dá, tak vám to ukážu. Jsou to tady ty dobroty. Jo. Kidilicious se to jmenuje a já vám teda to tady rozprostřu na stůl a ukážu vám to. Jsou to teda takovéto malé sáčky a je toho 6 gramů, jo, takže není toho moc. Tady ty dva jsme vyzkoušeli a je to prosím vás jako 100% ovoce,
Je to tady napsané, kde to je. Tady 100% ovoce. Vidíte, že je tam banánové pyré a mango pyré, protože tady ty mají jakože příchuť manga a banánu a passion fruit. No a nejsou tam přidávané žádné příchutě. Je to prostě smoothie udělané a má to takový tvar čtverečku. A je to nějak vysušené. Je to prostě vysušené, že když si to dáte do pusy, já jsem to zkusila, tak se to začne tak jakoby rozpouštět a že z toho taková jako, ne želatina, ale trošku je to takové jako žvíkavé, bych řekla. A je to fakt, jak kdybyste si dali do pusy mango, protože to je 100% ovoce v tom, tam není přidávané nic, žádná chemie. Takže opravdu je to prostě ovoce. Myslím si, že to je úplně super věc na to, když jedete někam na výlet nebo někam jste někdy, já nevím, jo, prostě mimo domov a chcete těm dětem dát jakože ovoce, ale nechcete, aby se celý jako zašpinili, zalepili a měli špinavé oblečení, tak jim dáte prostě tady těch pár čtverečků a je to jako ovoce. Akorát, že to nevypadá jako ovoce. No takže to jsou tady ty dva, které jsme koupili zase. Banán, mango, passion fruit. A tady toto je jahoda a banán, taky úplně vynikající. Já to pak otevřu a ukážu vám, jak to vypadá. Pak jsme koupili tady ty strawberry fruity puffs, tak to jsou tady ty puffs, nevím, jak to mám říct, křupky asi. Taky není tam přidávaný cukr. Jsou tam jahody 10%, 4% banánu, jinak tam jsou, tady v tom je jakoby přírodní příchuť, jahodová 1%, takže tam zase není nic přidávaného a 75% té kukuřičné mouky. Tady to balení obsahuje 10 tady takovýchto rýžových jakoby koláčků. Mně přijde, že ten rýžový koláček, že tam jsou dva. Jo, jsou tam asi takové tenké. Víte co, já vám to otevřu, podíváme se na to. Tak se mrknem. Aha, jo, jsou. Takže takové to tam jsou, ty rýžové koláčky. Potom tady máme tyto, což jsou takové želé rybičky, které jsou teda z malin. A zase je to ovoce. Zase je tam napsané, že to je z pyré jablečného. A džus je tam jakoby ten malinový, takže zase je to prostě přírodní jakoby produkt, že to je prostě naplněné skutečným ovocem. A potom tady jsou ještě tady ty jablečné nějaké žížalky a ty jsou to samé, tady je napsané, že to obsahuje 98% ovoce, jo. No. Takže to vám chci říct, mě to teda hrozně překvapilo, jo, když jsem to ukázala na tom Instagramu a teď mě začaly chodit zprávy od maminek, že prostě v Česku se toho zas tak moc neprodává, tady toho, jestli náhodou nevím, že u nás v Tesku to nemají v Česku a tady jako my to máme. Tak jsem tam potom dala odkaz, kde se to prodává a potom byly i maminky, které teda psaly, že no ale ta cena, tam to myslím vycházelo na nějakých 28 korun za tady ten malý balíček, jo, 28 korun. Myslím, že tady ty tam neměli na té stránce, ale 100% tam mají tady ty. A ano, 28 korun za 12 gramů tady toho. Ale jako nemůžete čekat. Já jsem to tam i psala, že prostě nemůžete čekat, že to bude stát 7 korun třeba, nebo 13 korun, když je to přírodní, když je to prostě fakt to ovoce, jo, nějak zpracované, aby to těm dětem jako chutnalo, aby to bylo zábavné, aby prostě někdo, kdo nechce jíst ovoce, tak aby se do něho dostali aspoň trochu toho ovoce touto formou. Určitě to není něco, co by člověk jako denodenně tím dětem dával, jo, protože opravdu jako není toho nějak extra moc, speciálně tady to je 6 gramů, ale prostě je to alternativa, si myslím, k tomu, když jedete někam na ten výlet, což my jezdíme dost často, že to prostě vezmete sebou, jo, takže já si myslím, že prostě tady to je třeba jeden z důvodů, proč u nás v Česku nemáme takový to moc velký výběr těch přírodních jako sladkostí, které jsou opravdu jako udělané z jako nějak sušeného ovoce, nebo v tomto případě udělané ze smoothie. Protože u nás se lidi pořád dívají hlavně na tu cenu. Já to chápu, jo, že cena je důležitá, že prostě se podíváme, ale jako na těch dětech si myslím, že radši koupím něco, co je v tomto případě trošku drahší, 28 korun za balíček, než
koupit něco stojí 7 korun, ale jsou tam přidávané cukry, chemické nějaké látky, jo, a prostě je to prostě v případě, jako v tomto případě si myslím, že to je jako dobře uzracených je 28 korun, že když to tomu Adámkovi já dám, tak nemusím mít pocit, že mu dávám něco nezdravého. Samozřejmě, že musím tam od času, až bude větší, dám, jako zase nejsem taková, ale teď chci, aby měl prostě to nejlepší. Takže pro vás, kterým není líto dát 28 korun za balíček, tak vám nechám odkazy tady pod videem. A ono hlavně, já jsem to tam našla, že na těch stránkách to prodávají po 6. Bude to asi takový to jako velký balíček, tak jak tady to. A v tom budou třeba tady to ty malé rybičky, jo. Takže je tam cena třeba 130 korun, jo. A tak abyste se nelekli, že si řeknete, Ježíši Kristi, to stojí 130 korun, takový malý balíček. To není, to je prostě 6 těch balíčků v tom velkém balíčku, jo. Tak jsem si tady pořídila, pěkně prosím, konečně pekáče. Tento stál 7 euro. Made in Britain, takže podporujeme Británii. Prostě tak to velký je. Úplně ideální pro mě. A tady toto je nějaký Made in Italy. 7 euro taky, jo. Takže takovéto dva pekáče jsem koupila. Protože opravdu jsme potřebovali a to, v čem já dělám kuře nebo tak, to už jako, to už se člověk musí stydět, takže to já vyhodím. Konečně budu mít hezké nové pekáče. Tak já jsem připravená, tady jdu ještě trochu k přírodnímu světlu, dokud je venku hezky. Takže Paul bude barvit ty moje šediny, vidíte to jako, a to je všude. Tak to je pořád moje přírodní barva. Teda už máme zmixovanou tu druhou barvu. No, jsem mírně nervózní, protože opravdu jako, nevím, no. Oh, I have to put on, where is towel, I have towel here. Jsem si vzala ručník a musím si ho dát na ramena. Jsem teda zvědavá. Mohu je připravit. How do you feel? Nervózní jsem, protože jsem si jistá, že Paul toho zneužije a udělá ze mě zrůdu. Said you will use this situation and you will make a monster of me. Oh my gosh. Dr. Frankenstein is going to go to work. Yeah.
Orange check, don't really get it. Barva vypadá dobře, musím říct, že to fakt je taková barva, jakou mám já. Pol to zatím dělá taky dobře, takže si nemůžu stěžovat. Hlavně bych to měla tady v tom předu. Oh, look, you just tell me where you think you need more, okay? Tristan, you're next. You're looking a little bit grey there. I'm on a roll now. Tady je teda mé nabarvení. Ta barva je úplně super. Pokud to bude, pokud to zůstane takto, tak fakt si ji budu jako kupovat. Já tam úplně cítím opravdu jako ty oleje, jo? Že kdyby to tam masíroval, tak vůbec žádný zápach a nic. A teda musím jako říct, že to ani neudělalo takové jako ty mapy, jak to někdy, třeba vím, když jsem mamce někdy barvila hlavu, jo, takže vlastně to obarví i tu kůži, jako ten skalp u těch vlasů a mně přijde, že to vůbec neobarvilo, že to je jako tak, jakože jo, že tady kolem toho třeba, on mi tam dával barvu a vidíte, to si myslím, že jako tady vůbec to nejde vidět, že by tam byla barva. No, takže já jsem zatím spokojená. Uvidíme, jak to bude vypadat, až si hlavu umyju. Máme tady hned druhý den po probuzení ráno, protože já večer, když jsem si tu hlavu umyla, tak jsem už potom nenatáčela, říkala jsem si, nechám to uschnout a ráno se na to podíváme. Tak se na to podívejte, já jsem úplně nadšená. Jako vypadá to jak moje barva, my jsme tu barvu dali hlavně tady nahoru a tady to je moje přirozená barva, jo, Paul mi opravdu tady dolů moc barvu nedával, všechno je to, ano, Adulko, všechno je to hlavně tady nahoře a vůbec nemám jako tady žádné takové ty mapy, jo, co se zažerou do kůže, což já jsem v šoku, protože to jsem třeba měla i u té kadeřnice, když jsem byla a dala mi barvu, tak potom jsem tady měla takovou tu mapu, než se jakoby to smije, vymije trochu, takže já vůbec, jako vůbec to nejde, jo, poznat, že bych měla nabarvenou hlavu, takže buď to je tím, že si s tím podal opravdu jako práci a záležet, anebo je ta barva tak super tím, že tam je tolik těch olejů přírodních. Takže dám vám tady pod to video taky odkaz na tu barvu, pokud byste chtěli vyzkoušet, dělají různé jako odstíny a teda já mám odstín 4,0, takže čtverku a musím teda říct, že jako ta barva je fakt jak moje vlasy, takže já jsem úplně nadšená. No a to je všechno, takže pokud nás chcete začít třeba sledovat, tak budu moc ráda tady na YouTube, nebo můžete i na Facebooku, Instagramu, odkazy jsou pod videem nebo v informacích tohoto kanálu. My se s váma loučíme za Ďulkou, mějte se krásně a ahoj pápa, dámku, dělej pápa. Pápa? Pápa? Ne. Adámek nemá náladu dělat pápa. Tak ahoj.